Ahoj, já vás všechny vítám, zdravím, děkuju Chemixovi za tohle skvělý téma, který mi myslel, a že to tady dneska můžu zavřít něčím jiným, než je zdrojový kód. Na úvod bych vás poprosil zahlasovat, co je pro vás lepší, jo? Pracovat doma nebo v kanceláři, tak kdo je pro kancelář, zvedněte ruku. Okay. A kdo je pro doma? A kdo hlasoval dvakrát, ten určitě myslí, že kombinace je skvělá. Bylo to tak jako víc pro kancel, ale ten mix taky. No, já bych samozřejmě měl kopat za tu práci na dálku, že jo, z domova, protože takovou aplikaci, která tomu napomáhá, jakoby tvoříme. A když začala, že jo, ta pandemie nějaký ty 2 roky nazpátek, tak nás to z našeho pardubického pohozeného pracování v kancelářích, jako vlastně jsme to všichni měli rádi. Já teda ne, protože já jsem z Prahy, zbytek týmu v Pardubicích, takže já mám s prací na dálku poměrně bohaté zkušenosti, protože tam jenom právě jednou týdně dojíždím. Tak ale i nás to donutilo trošku změnit to přemýšlení, že jenom ten kancel není to pravý ořechový, když jako je tam to správné prostředí a třeba z knížky inovátoři, kterou moc doporučuji, tak tam taky vlastně zaznělo, že spousta vynálezů v minulosti pramenila vlastně z toho, že si ty lidi v těch kancelářích jako mohli vůbec potkávat a díky tomu náhodně prostě něco dovymysleli, něco posunuli a tak. Tak my jsme teda vlastně taky museli začít pracovat na dálku. Vypadalo to třeba i takhle, že aby jsme byli v kontaktu, tak jsme si dali jogu přes Hangout, no, namaste, já tě blbě slyším a tohle to, ale dobrý. Tak za mě osobně ten mix je taky nejlepší, jak jste si tady hlásili, myslím si, že většina jsem to stíhal. No, pak mám další otázku. Myslíte si, že jste na home office produktivnější, tak kdo si to myslí, tak zvedněte ruce. Jo, tak to jste výjimky, protože většinou si myslí 85% lidí, že když pracuje doma, tak jsou produktivnější. Já jenom tak pro diváky, jedna šestina se hlásila, že jsou produktivnější. Tak a vygooglil jsem si pro potřeby tady té prezentace, co na to jakoby nějaký studie. Tak plno studií ukazuje nebo říká, že práce na home officeu je efektivnější. Říkám, to je jako vlastně zvláštní, že lidi většinou nemývají disciplínu nebo prostě motivace začne klesat. Ale pak se vlastně ukázalo, že je ještě řada dalších studií a ty říkají, jasně, ale od nějakého čtvrtýho dne, jo, to není moc, tak už jako přece jenom začne trošičku upadat ta morálka, motivace, a ta efektivita na nějakém způsobem dolů. Ale samozřejmě krátkodobě může být jako fakt velká, protože ten člověk má rozjetý úkoly, má nějaký fokus na něco a teď tam na to může mít fakt doma klid, tak toho jako dělá dost, ale pak to prostě bohužel klesne. No a jo, to jsem vlastně říkal. No, když jsem si připravoval tady tu přednášku, tak v programu bylo i život bez Google, tak já jsem si našel, jak to měl třeba v pandemii Google. Ten, víte někdo, jak to měl Google? Nevíte, to je dobře, protože teď vám aspoň můžu říct něco novýho. A ten úplně jako vlastně první poslal všech 140 000 lidí domů, že jo, když tenkrát jako nevěděl úplně, co bude nebo nebude. Ale zajímavé je právě ten vývoj dál, že jako byli takový průkopníci práce na dálku, ale vlastně už během pandemie, tuším, že to bylo nějak za půlkou roku 2021, kde ještě jako vlastně to bylo dost s restrikcema, tak už nahlásil, chlapi, jde se zpátky, nebo vlastně všichni jde se zpátky, tak jsem tady mezi programátorem, tak návrat do kanceláří. A co myslíte, že se stalo, lidem se to vlastně jako vůbec nelíbilo, protože samozřejmě, když má častokrát kanceláře jako na drahých místech, kde je drahý bydlení a tak, a přece jenom lidem se to zalíbilo pracovat i trošku doma, tak pod jako fakt velkým tlakem na Twitteru, když si to vyhledáte, tak je strašně moc tweetů, kde je velký odpor vůči, že prostě nenecháte lidi pracovat na dálku, tak přišli s takovým jako šalamounským, že teda OK, můžete být i doma, ale aspoň 3 dny budete v kanceláři. No a vlastně, co mě docela překvapilo, takže
on vlastně začal i tam mít nějakou politiku, že pracuješ na home office, OK, tak pracuj, ale budeš mít o 25% menší plat, protože přece nemusíš dojíždět nebo můžeš bydlet někde jako v levnější lokalitě a tak. No. A teďka teda výhledově tam bude politika 3 dny v týdnu doma, teda 3 dny v týdnu kancelář a zbytek doma, a úplně stejně Microsoft nebo třeba Apple. No, já kdybych to měl tak jako celý uzavřít, tak za mě je skvělá ta možnost kombinace té práce na dálku a kanceláři a dát lidem nějakým způsobem svobodu. No a protože se tady tím tématem dost zabývám, tak mám pro vás pár tipů, jak teda efektivně doma bejt. Už asi víte, ten první, nebej doma dlouhodobě, že jo, to jde do háje, ale když už jste doma, tak je dobrý udržovat nějakým svým pracovní režim, denní režim, čili když dělám v kanceláři od 9, tak se to snažím třeba dodržet i doma, nemusím nutně pracovat v pyžamu a tak. Mělo by to mít rozhodně pozitivní vliv, pozitivní dopad. Je tam i ta druhá strana, to je třeba pro mě, já jako práci mám fakt rád, takže vědět taky i v kolik skončím. Mimochodem našel jsem hrozně hezký GIF tady. Tady to je vlastně ne GIF, memečko, nebo jak se tomu říká. Jak se tomu říká. No. Tak, když už budete pracovat doma, tak je strašně, tak je strašně důležitý pracovní prostředí, jo, protože a jde třeba i o zdraví, jo, že sedět někde 8 hodin jako schoulený na gauči, to úplně není ideální humus, ale mít opravdu dobrý pracovní místo, kde třeba za mě, já mega doporučuji i ty standing stoly, že když už jsme u toho zdraví, já se teda přiznávám, když jsem měl ten na kličku, on je to sice dobré jako workout, že jako člověk to tam buduje prostě těch 5 minut a tak, ale zase to vedlo k tomu, že jsem byl línej to zvedat častokrát, takže mám teďka elektřinu. A tady to je takovej ta židlička, kdyby to nebylo poznat, jmenuje se to Nesedá a je to skvělý, že na tom vlastně jako nesedíte, i když teda sedíte, ale mějte tam ty polohy, že jste třeba na bobku, v kleče, turecký set a vlastně vás to nutí jako měnit ty polohy. No a samozřejmě doma je plno vyrušení, tak já jsem tam dal teda noise cancelling sluchátka. Ty nemám, já se přiznám, mám za přítelkyni zpěvačku, takže musel jsem přijít jako s jinýma metodama, abych měl klid na práci. Tak dobrý jídlo může fungovat taky jako takový noise cancelling. No, pak když pracujete vzdáleně s týmem, tak je určitě dobrý, a pro vás to nejspíš možná nebude úplná jako velký objevení Ameriky, ale vědět, jako, jaký typ komunikace použít v podstatě kdy, protože jsou takový ty klasický 3 různý, jakože buď to si s někým fakt volám video, vidíme se, nebo si četujeme, vyrušujeme se na Slacku, anebo komunikujeme přes nějaký pracovní nástroj a tak. A každý má svý místo na slunci. Já se maximum věcí snažím strkat do Freeda, což umožňuje nějakou asynchronní komunikaci, kdy zadám úkol a ten člověk to někdy prostě, když se k tomu dostane, jak se to naplánuje, cokoliv, tak na to zareaguje, tak to zpracuje a tak. Díky tomu, že to je asynchronní, tak oproti chatu ten člověk jako rychle nepíše první odpověď, která ho nutně napadne, takže v té kreativní složce získám i kvalitnější odpověď, ale chaty třeba nemám rád, kvůli tomu, že to je taková jakoby ASAP politika, že prostě lidi jsou zelený, napíšu, rychle honem nějakou odpověď a tak, ale neříkám, že nemají svoje místo na slunci. Jo. Je to skvělý třeba pro takový ty red alerty, něco spadlo, něco nejde, tak jako jasně, pojďme to rychle řešit, nebo potřebuji ti připomenout, že tady v úkolu se nemáš k něčemu vyjádřit, jo. Takže má to plno věcí, ale v chatu najít nějaký strašně dlouhý konverzaci, k čemu jsme se vůbec jako dobrali, co je ten konsenzus, nebo že bych se měl vyjádřit jenom proto, že se tam někdo baví a když se nevyjádřím teď, tak oni se tam na něčem shodnou a já jsem jakoby mimo hru, tak není to úplně dobrý. No a samozřejmě Google Meet, když je to složitá věc, pojďme se potkat, pobavíme se 10 minut, všem je to jasný a není tam prostor pro nějaký nepochopení. No. A pak je na home officeu nebo při práci na dálku důležitý umět pracovat s časem, jak jsem říkal předtím, vědět, kdy začít, vědět, kdy skončit.
Doma je strašně moc příležitostí k tomu vyrušení. Může to být lednička, kávová, kočka, soused, přítelkyně. Jako těch možností je jako celá řada. Může to být i Netflix. Tak je dobrý umět pracovat s časem. Jo, a teďka nemyslím třeba trackování nad úkolama, to jako ty apky jako mývají, ale já třeba sám používám tyhle ty dvě metody. Jedna z nich je aplikace Rescue Time, tam mi běží úplně na pozadí počítače, špehuje mě samozřejmě, já to chci. A díky tomu, že ji mám puštěnou, tak mi dává nějaký statistiky, jakože prostě, nevím, sobota a hodinu jsem připravoval Google Slidy, takže to mám otagovaný, jakože to je working time, a ne distraction a tak. A samozřejmě lze to jakkoliv konfigurovat, aby to štítkovalo, že tohle to si byl produktivní, tohle to si byl lazy a třeba si to i nějak rozškatulkovat podle třeba podle nějakých klientů a tak. A další skvělá věc, která napomáhá podle mě produktivitě, je technika Pomodoro. Ta je zase, kdybych měl doporučit od Jan Melville Publishing knížka Technika Pomodoro, úplně v největší zkratce je to o tom, že nějaký špagety Pomodoro se vaří asi 20 minut, ono to nemusí být přesně 20 minut, ale je to tak plus minus. A to je časový okruh, kdy se ponoříte do té úplně nejvíc hluboké práce a vydržíte prostě programovat nebo tu práci, kterou potřebujete dělat a prostě za žádnou cenu od toho neutečete, že telefon neexistuje ideálně prostě mimo místnost a tak. A pak naopak mám odpracováno Pomodoro, mrknu a notifikace, ha, o nic jsem nepřišel, tak se dojdu napít a pokračuju dál. Jo. S tou prací s časem je podle mě skvělý naplánovat si úkoly na ten den, klasický tudučko, to zní jako úplně strašně banálně vlastně, ale pokud nemáte fakt práci, že třeba na nějakém tásku děláte 14 dní v kuse, tak rozplánovat si, že prostě jo, tohle je nejdůležitější dneska, tady mám další tři věci. A pak už ani nechodím se dívat do žádných aplikací, kde co můžu dělat, nebo nepřemýšlím vůbec, jako, co bych měl dělat, ale já sám si třeba, byť žiju v onlineu, máme apku, tak si do naší offline verze přepíšu ráno do bločku prostě čtyři úkoly v tom pořadí, v jakým to chci dělat a vůbec ničemu jiným se nevěnu. No. Takže to jsou za mě určitě dobrý tipy a navazuju vlastně na hlubokou práci, která je zase strašně důležitá. Nevím, jestli znáte tuhle knížku, zase od Jan Melville, nemám s nima žádný barter, nebo, jo, ale opravdu dělají skvělý rozvojové knížky a bezkrátce se tam prostě dočtete, že nejúspěšnější lidi byli ty, co se vždycky uměli ponořit hluboce do práce, ale jinak tam jsou typy prostě, jak pracovat s mailama, se sociálníma sítěma, přeskupovat si aktivity, nebo prostě když někomu nabízím termín schůzky, tak mu vlastně napíšu tři termíny a kdyby žádnej nešel, tak dám instrukci, tak mi zavolej a něco a vyhýbám se nějaký komunikaci sem a tam. No, by the way, během pandemie já jsem, co se týče hluboký práce, byl taky velice efektivní teda. A musíte myslit, že tuhle tu přednášku nepošlete mojí přítelkyni. Pojďme dál. Zase při práci na dálku mega důležitý a možná triviální věc, ale úložiště. Já se na to nedívám teďka očima jenom fakt vývojáře, pro vás jako asi používáte GitHub, GitLab a plno věcí jako nescháníte, ale je spousta lidí ve firmě, kterým se něco takového hodí. A my teda máme sdílený Google Drive, firemní samozřejmě, klasika, ale co chci říct, hlavně v tom mějte sakra pořádek, prostě mějte to nějak jako rozsložkovaný s nějakým systémem a kdo v tom dělá bordel, tak mu prostě dejte čouda, jo, protože pak musí připravovat prezentaci třeba, tak lezu do složek s prezentacema, nedělám šablonu, nezačínám od úplný nuly, ale jenom využiju třeba něco, co se mi hodí a tak a takhle je to jako se vším, může to být s dokumentací třeba, nebo nevím teďka úplně přesně nějaký typ pro programátory, ale rozhodně pro celý ten tým je to dobrý, nikdy ve firmě nejsou úplně 100 pro jenom výváře. Další věc, projektové řízení, koukám, že už to jsem časově docela daleko, tak je to taky must have věc a tady si myslím, že by to bylo docela nošení dříví do lesa, protože věřím, že většina z vás
GitHub Issues, Jira a tak podobně. Ale co chci říct, určitě v těch nástrojích mějte zavedený nějaký pravidla nebo vůbec pravidla okolo spolupráce třeba i klidně s klientama, pokud jste třeba na volný noze a tak. Já jsem jich tady pár připravil, jako třeba ty pravidla si nastavte tak, jak budou vyhovovat vám, jo, ale úplně takový ty nejzákladnější, jako dávám úkol, tak vždycky dávám řešitele, ať je jasný, jak on to visí. A ten zas musí dát toho řešitele zpátky a neexistuje, že to někdo jako dokumentuje úkol, mám to hotový a nechá si to třeba na sobě, pokud to není jako zrovna to pravidlo v tom případě. Nebo pravidlo, jak se hlásí bugy, že tam prostě vždycky musí být odkaz What's my browser, aby ten vývojář věděl, aha, Chrome, tohle rozlišení a takovýhle věci. A typicky nemixovat víc úkolů do jednoho, jo. Prostě rozjet úkol, něco se tam řeší, boom, najednou nějaký nápad a už se to rozjíždí do nějakého nesmyslu, nikdo ten úkol nemůže uzavřít. A když se k tomu vrátím, tak je to jenom mes. No. Pravidlo třeba i jak se odpovídá, jo, že jenom nebo jak se komunikuje, že třeba nenapíšu, hele, problém, a ten druhý, a co s tím, a tak, a trvá to strašně dlouho, ale napíšu, hele, tady ten problém, můžeme to řešit za A, za B, za C, sám se kloním k Cčku, protože, a ta protistrana může jenom odpovědět, OK, Cčko, a dodržte, prosím, ať je to kompatibilní s verzí něčeho, tečka, jako, a ne, že se to pingá zleva doprava, to se zase vracím k té knížce Hluboká práce. Kde to jde, tak ideální prostě pracovat nějakým způsobem procesně. Ve všech firmách se opakují, že jo, ty věci, co se jak dělají, tak je dobrý mít ty postupy nějakým způsobem etablovaný a je to dobrý, když budete do těch týmů přivádět nováčky, tak prostě všichni budou dodržovat stejné konvence a dělat vlastně stejný postup. A to by mohlo být jako další věci okolo štítku, okolo třeba v těch projektových nástrojích si dělat nějakým způsobem pořádek, úklid, dělat retrospektivy, poučit se o těch věcech. A to by bylo prostě klidně na hodinovou přednášku dál. No a pak si taky myslím, poslední věc, tu práci doma nebo na dálku si nějakým způsobem zpestřovat. Rozhodně i třeba během těch zlejch časů, který už jsou snad pryč, snad nás nečekají horší, tak si zpestřujeme čas, že vyjedeme třeba úplně mimo kanceláře, aby jsme byli několik dní pospolu. Snažíme se, ať je to jako sexy a cool, takže jsme jezdili většinou do tepla, anebo na hory tady v Čechách. Má to na ten tým úplně skvělý vliv, jako čerpám už nějakých 8-10, který jsme podnikli a jako to. No. Ale jak říkám, to zpestřování se dá dělat i jinýma různýma způsobama. Může to být yoga přes hangout, může to být cokoliv, asi se jako nezanejsou. No a to je ode mě všechno. Za mě závěr, určitě je dobrý umožňovat lidem nějakým způsobem home office a určitě je skvělý potkávat se i v kancelářích. Tak díky za pozornost a to je všechno. Thank you.